Nedávno jsem přednášela na konferenci pro ženy a úplně ze všech nejvíce mě tam zaujala Hanka Suberová, která je cvičitelka hormonální jogy, protože já už jsem nedávno vydávala několik videí o cukrovce a v podstatě cukrovka je hormonální onemocnění. A mně se obrovsky líbí, že Hanka ji řeší úplně jinak, než já jsem doposud doporučovala. Takže Hanko, vítám, že jsi přišla. Děkuji, díky. A jak jsi se k tomu dostala? Co jsi vystudovala? A jak jsi se dostala k hormonální józe? Tak já jsem původně němčinářka, takže jsem vystudovala pedagogickou školu a tak nějak náhodou jsem se dostala k józe, protože mě hodně bolely záda. No a moje kolegyně mě pozvala na svůj seminář hormonální jógy. No tak jsem si říkala, teď jako nemám žádný veliký problémy, pak jsem zjistila, že ty problémy docela byly veliký, ale že na to jako nemyslím. A asi 5 let zpátky jsem byla na semináři hormonální jógy pro ženy. S tím, že vlastně hnedka na semináři se mi, nechci říct, vyřešila, ale hodně mi to pomohlo s menstruací. Já jsem měla bolestivou menstruaci a vlastně už na semináři jsem zjistila, že to nemusí bolet a člověk nemusí dát prášky. To je skvělý úplně. No. Takže jsi začala potom intenzivně studovat. Tak, já jsem začala cvičit. Vlastně rok jsem cvičila doma, takže jsem si zkoušela, jak to funguje, se všima krásnýma živa výsledkama. No a vlastně po roce jsem potom byla na u paní Dinach Rodriguez, která se stavu vymyslela, její autorkou. Odkud pochází? Dinach je z Brazílie. Ano, a ona jezdí po světě a dělá kurzy, nebo ty si jela za ní? Ona jezdí po světě a já jsem byla konkrétně v Německu, kde zrovna školila. Takže Dinach teďka jí bude za pár dnů 90 let. Já prostě neuvěřím, tam pořád pracuje. A pořád školí své lektorky. Vlastně jediná, která školí své lektorky po světě. Bezva. Takže ty teď profesně učíš ještě, využíváš své vzdělání nějak, anebo už ho přetáhla vlastně tady k té józe úplně? No, němčinu vlastně už využívám teď jenom jako okrajově, když jezdím na kurzy, ale už neučím a v tady tu chvíli se vlastně plně věnuju cvičení nebo práci, cvičení se ženama, nově i s mužem a s diabetikama. No, tak to je úplně úžasné. Pojďme k tomu teda, co je to hormonální jóga vlastně. Jak ji vysvětlíš, jak ji srovnáš tou obyčejnou jógou, kterou asi máme nějak povědomí? Tak jako i mě zajímalo, protože jak mě kolegyně tehdy pozvala, jsem si říkala, jak to může být jiný. Ta hormonální jóga, i když to slovo terapeutická, nevím, jestli se tady u nás smí používat, každopádně to je metoda, která má velmi rychlý účinky oproti klasické józe. Skutečně člověk vidí třeba i během jednoho cvičení výsledky. Pracuje se tam se speciálním břišním dýcháním, který masíruje orgány břiše. My se hodně věnujeme žlázám z vnitřní sekrecí, proto hormonální yoga. Každá sestava má speciální jako místo působení. Ta mužská a ženská se hodně věnuje orgánům fánvy, mužské, ženské pohlavní žlázy a samozřejmě dalším žlázám. A ta diabetická sestava se věnuje hodně oblasti slinivky, sleziny jater. Jasně. Takže každé vlastně onemocnění máte, dá se říct, tu jogu jako nebo cviky některé pro určitá onemocnění přímo tak. Přesně tak. Vlastně původní sestava byla jenom pro ženy. Ta se věnovala, jak jsem říkala, těm ženským orgánům, nebo spíš vaječníkům, věnovala se štítné žláze a hypofýz. To jsou vlastně 3 žlázy z vnitřní sekrecí, které ovlivňují, řekněme, zdraví ženy. Ano. No postupně vznikla i ta mužská hormonální joga vlastně na žádost mužů, jejich partnerky cvičili hormonální jogu. Ta teda už byla dlouho rozšířena ve světě, no a postupem času taky vlastně na přání lidí vznikla ta diabetická sestava. Teď možná ještě vzniká, Dinach minulý rok říkala, že vzniká možná sestava vložení pro jako autoimunitní onemocnění, protože zjistila, že to pohodně působí. No a hodně jich přibývá hlavně, to je problém, to bylo úplně úžasné. Takže řekni mi, teď se podívejme na to z té stránky těch nemocí vlastně, co jsou ideální klienti, kteří by měli chodit, jako přijít zkusit. Tak, protože se vlastně věnu nejvíc ženám, tak asi začnu se ženama. Ideální klientka je v podstatě žena, řekněme, mýho věku, 30 let výš, říká se od 35 let, je to jako prevence, protože v tu dobu už se postupně snižuje hormonální hladina. Yes. Ale původní název hormonální yoga byla, nebo hormonální jogová terapie byla pro menopauzu, takže Dina se to vymyslela pro sebe, aby tak jako udržovala. Ale zjistilo se, že vlastně ta sestava působí na ženy s jakoukoliv hormonální disbalancí. Čili řekněme, pokud řeknu teda menopauza, takový ty negativní projevy menopauzy počínaje, já nevím, nálady, samozřejmě snižování hormonální, přesně návaly, na nespavost, perfektní cvičení, samozřejmě to pomáhá na zvýšení libida, pro energii, srovnává to. Potom pro ženy, řekněme, v tom plodném období to pomáhá, hodně chodí ženy, když jí otěhotně. Takže neplodnost
pomocná terapie, nějaká nebo doplňková. Tak, zkvalitňuje to vajíčko. To znamená, že ty ženy, co chodí, tak opravdu celý reprodukční systém se podpoří, aby dobře fungoval. Samozřejmě ve finále už je to potom na přírodě, jak to dopadne. Dobře. A pomáhá to při bolestivý, chybějící menstruaci, případně kysovníky. Takže vyrovnat vlastně jakékoliv potíže z menstruaci, což ženy řeší velmi často. Tak, cysty na vaječníka, policistické vaječníky, když budu trošku vejš, tak štítná žláza. Další častý, super častý problém, že tady souvisí s užíváním hormonální antikoncepce. Tak? Přesně tak. Jak se díváte na hormonální antikoncepci? Já osobně jsem měla to štěstí, že před asi 15 lety nebo 10 lety jsem zkusila na 3 měsíce, nesedla mi a od té doby se mi nebrala. Takže to bylo štěstí, že mi to nesedlo. Já jsem hned poznala, že to nefunguje. To já taky někdy říkám, kdyby lidi poznali hned po tom jídlo, že umřou na místě někteří, tak ti další by to už nejedli a 30 roku nečekáváš, že to zjistí. Takže já jsem měla štěstí, že to jako na mě hnedka působilo jako nepříjemně. Takže já jsem potom volila různé další metody. Každopádně, že nám co chodí, já říkám, ať se samozřejmě vyberou sami. Má to různé důsledky. Bohužel jsem řešila i s onkoložkama nebo onkologama různé věci braní hormonů. Já nerada straším, takže to beru. Takže pokud někdo bere, je skvělý hodně cvičit hormonální jogu, protože ona podporuje i játra, ledviny, dva čistí orgány. Takže očištění od těch léků, vlastně, které užívají. Čili pokud berou hodně, i třeba podle tradiční čínské medicíny se říká, že kdo bere hormonální antikoncepci, ledviny, játra, snad i jako jiný orgány. A ta štítná žláza. Ano. To je nejčastější následky a mám to velmi podobně. Já jsem dokonce ani nepotřebovala zkoušet. Mě stačilo se o tom učit na farmaceutické fakultě v střední zdravotní škole. A jako prevenci jsem nikdy teda neužila. To bylo okamžité. Už ty znalosti stačily. Takže tady se shodneme úplně jednoznačně. Dobře, takže v podstatě ženy, které jakékoliv řeší hormonální, dá se říct, onemocnění, je ideální přijít. Když ta žena přijde, nebo takhle, jak prakticky by měla postupovat, když se rozhodne? Je ideální začít chodit někomu do kurzu, anebo si koupit nějakou knihu, ty jsi mi donesla dokonce nějakou ukázat, cvičit doma při videích vlastně, jak intenzivně je třeba cvičit. Takové to praktické doporučení. No, tak ze zkušenosti vím, že pokud se žena koupí knihu, několik žen se to podle knihy naučilo. Každopádně většinou skončí stejně u nás na kurzu, doporučuju cvičení s certifikovanou lektorkou. Poslední dobou se občas objevuje hormonální yoga i s necertifikovanými lektorkami. Mm-hmm. Tam je velký riziko, že tu sestavu neučí vlastně podle originálu. Čili doporučuju si vybrat lektorku, která se vyškolila přímo u Dana Rodriguez a buď to existují víkendové kurzy, ty vedeme nejčastěji. V Praze tady vlastně teďka vzniklo moje kolegyně Adela Vaculíková, teď už Vavlšíková, otevřela Centrum hormonální jógy. A tam je vás více vlastně terapeutek. Jsou i po republice jinde centra? Jsou, takhle centra zatím nejsou. Každopádně lektorky jsou lektorky. Už vlastně minulý rok tady byla Dinah poprvé náš školní lektorek, takže letos za pár v červnu se chystá další školení. Takže vzniká vlastně je tady mnohem víc. A skutečně si i teď je schopná žena najít někde v nějakém menším městečku, je tam větší šance najít tu svou lektorku. Takže logicky by bylo ideální začít u lektorky možná ten víkendový kurz. Určitě. A pak se rozhodnou, jestli chodit pravidelně k lektorce, nebo už to zvládne sama. Tak. Je to tak. Přesně, ještě vedeme měsíční kurzy, někdo vede dvouměsíční, jsou různé varianty. Každopádně pro ty, co to mají ve svém městě, tak klidně můžou na měsíční kurz. Mně se líbí víkendový, že se člověk za ten víkend skutečně naučí tu sestavu a potom se cvičí doma. No a pak jenom kouká, jak se mu daří na výsledky. Vy se stavujete pro toho člověka podle toho onemocnění pro každého něco individuálně, anebo vlastně naučíte nějaký základy společný, jak to vypadá? No, pokud je žena, řekněme, zdravá, takže je schopná k nám dojít po svých, říkám, tak ta sestava se cvičí víceméně stejná. Není to něco jiného, ty cviky, pokud, teď si nemyslím, pokud jí bolí koleno, tak ten cvik se přizpůsobí tak, aby jí koleno nebolelo, ale je to pořád ten jeden cvik, který jenom má nějakou variaci. Okay. Čili nedoporučuje se ty cviky si upravovat, proto je i dobrý jít k té lektorce a říct si, jenom se přihlásit, mě bolí koleno, mě bolí tady záda a chtěla bych to cvičit. Poradit, jak to upravit, nedělat si to samo. Vlastně. Není vhodný ty cviky nějakým způsobem si upravovat obrazu svýmu, vynechávat, protože v tu chvíli už ta sestava má trošičku jiný působení. A sama Dina říká, že víc jí to řeklo různých
učitelů, ano. Že ta její sestava je skutečně takzvaná kryje, nebo krya. Krya je očistná technika, ano. Čili ta sestava je očistná technika. Jakmile z té techniky, už vím nějaký tak už to člověk, nefunguje, tak je pěkně. Už to není očistná technika, prostě to je nějaký cvičení. Naprosto souhlasím. Pro mě to je důležité otázky. Muži, jak tam to funguje a co jsou hlavní vlastně důvody, proč k vám chodí? Tak u mužů to je trošičku speciálnější téma, protože pánové přece jenom trošičku méně sdílejí, neradě mluví o svých problémech, čili ty důvody, buď to je jenom pro energii, pro udržení dobrého zdraví, zvyšuje to samozřejmě libido, stejně jako ta ženská sestava, pomáhá to pro dobrý i duševní zdraví. Ta sestava se jmenuje pro andropauzu a teď mi to vypadlo, a proti stresu. Jo. Takže nejčastější problémy mužů. Ano. Nebo obráceně stresu a a pomáhá to taky se štítnou žlázou, jakýkoliv problémy v oblasti pánve, prevence, zánětu prostaty. Možná podpora, to, když se řeší neplodnost u páru, taky, je to ideální doplnění. Už podle výsledků skutečně i pánové, stejně jako u žen se skvalitní vajíčko, tak se zlepšuje produkce, přesně. Dál, pokud jsou jakýkoliv v oblasti břicha problémy, chodívají třeba lidi, i co řeší celiaky a tak dále. Tam to řešíme, protože zase tak dlouho ta hormonální yoga není, co se u nás, ale mám skvělé výsledky i co se týká trávicích problémů a takový ty skutečně chronické onemocnění, že se postupně zlepšují. Takže ono, jak to vlastně prokrvuje, masíruje tu celou břišní dutinu, tak jsou tam i výsledky úplně na jiných úrovních, než by člověk čekal jako hormonálně. Tak to je úplně úžasné. A právě co mě nejvíc úplně zajímá, je ta cukrovka. Jaké to máte zkušenosti a samozřejmě jedná se o jedničku i dvojku. Jaké jsou tam omezení? Omezení v podstatě takhle, pokud vždycky je prýma, když přijde relativně zdravý člověk na seminář, řekněme, už ten člověk má velké komplikace, taky se může naučit, ale to už je spíš jako na individuální lekce. Každopádně, když přijde někdo, komu diagnostikovali cukrovku, ať už tu dvojku nebo jedničku, tak může cvičit tu sestavu ideálně skutečně denně, aby tam byla ta podpora. Ta diabetická sestava se hodně věnuje oblasti samozřejmě slinivky, jater, který s tím souvisejí, a sleziny. Teď mám i skvělý výsledky, což i pro mě je překvapení u té jedničky. Říká se, že jednička je nevylečitelná. Ano, ano. Teď jsem měla pána, který, ono to je samozřejmě i úpravy stravy, ono to jde jedno s druhým. Když se ten člověk, on říkal, že už může i kafe si dát, což předtím nemohl. Ale on teda řeší i tu stravu, takže samozřejmě člověk nemůže říct na 100%, co z toho bylo. Ono to vždycky ano, kousíček. No, ale říkal, že já sama zase nejsem expert, čili jenom jako co slyším. Každopádně. I s tou cukrovkou je skvělý, že buď to si píchají nižší dávky, já nevím, jestli si někdo přestal píchat, to nevím, ale určitě se ten stav zdravotní zlepšuje. O kolik procent to už je asi potom individuální. To je úžasné. Jsou nějaké studie přímo u těch diabetiků, třeba právě u toho druhého typu? Předpokládám, že už asi něco je. Ano, jinak Rodriguez, která vlastně se stavy vymyslela, tak v Brazílii je známá trošičku, řekla bych, na úrovni třeba paní Mojžíšové u nás. A tam vlastně spolupracuje s mnoha lékaři, vědci. Teďka postupně vznikají právě studie i k té diabetické a mužské sestavě. Ženská sestava má už dlouhou dobu studie, čili pokud někdo umí portugalsky, dají se dohledat studie právě k tím dvou dalším sestavám. Jenom v té angličtině nebo češtině toho moc není. Ještě není všechno moc. To je škoda. To je ale přece to přeložíme, protože ty výsledky jsou úžasné, když člověk k tomu má ještě nějaký podklady. Takže vlastně vy byste mohli dodat, kdyby nějaký lékař, endokrinolog, diabetolog měl zájem, vlastně měl nějaké pacienty a chtěl si udělat nějakou mini studii minimálně, aspoň jako první odhad, jak to funguje, takže vy jste schopni dodat nějaké data. Vlastně sbíráme, nebo v podstatě se snažíme o tom člověku něco zjistit, pokud s námi pracuje ideálně, když se nám potom ozvou z výsledky třeba po 3-4 měsících, protože to je zhruba ta doba, kdy začne ta sestava fungovat. A už spolupracujeme s mnoha právě endokrinology, což je úžasný, protože pardon, když někdo přijde na seminář, tak většinou odchází s tím, že nějaká ta spolupráce potom postupně vzniká. Ať už jenom na té úrovni, že třeba klienti od těch endokrinologů potom doporučují. Což je úžasný pro nás. No, já myslím, že máte práce na spoustu, protože jako cukrovka, autoimunitní nemoci, přesně tak, to jsou problémy, které obrovsky přibývají. Dobře, co bys si doporučila v podstatě člověku, který nikdy jogu necvičil, má strach, jako jestli je to vůbec možné, a nebo dokonce člověk,
člověku, který má třeba předsudky, jako říká, yoga není pro mě. Jak to řešíte? Máte i takové klienty a zvládáte? No, většinou jako spíš volají, ptají se, jak to vypadá. A já si myslím, že ten seminář nebo ta lekce, dají se udělat i individuální lekce. Pokud někdo skutečně má pocit, že neví, tak přijde na individuální. Mně to přijde zbytečný z toho důvodu, že kdo přijde na seminář, tak už jako nepotřebujete individuální lekce. Takže pokud se někdo ptá, my jsme na telefonu, nebo se dá domluvit, já nevím, nějaká konzultace individuální, ale myslím si, že to, že začnou ty lidi cítit, oni skutečně vidí během pár minuty výsledky. Protože jak což se v tom udrží okamžitě. Jasný. No, a právě skrze ten speciální dech je úžasný, že ty výsledky jsou samozřejmě ty menší, už třeba po těch pár minutách, ty výraznější jsou samozřejmě v rámci týdnů a měsíců. Dobře. Existuje nějaká kontraindikace někoho, kdo nemůže tuto jogu cvičit? Ano, já bych tomu říkám, že to částečné kontraindikace. Obvykle doporučujeme konzultace s lékaři, protože přece jenom my, nebo já jako lektor nejsem zdravotník, takže kontraindikace, pokud řeknu třeba ta ženská hormonální yoga, bude asi těhotenství. Pokud žena zjistí, že je těhotná, obvykle přestává cvičit, nebo spíš nezačíná ani cvičit, ačkoliv to je tedy sestava na třeba otěhotnění. Další kontraindikací, opět spíš částečnou, je zvýšená činnost hyperfunkce štítné žlázy. Že by se povzbudila ještě víc. Tak, i když ženy, co cvičí, pokud cvičí, tak tvrdí, že ono to není úplně tak, občas cvičí i s tou hyperfunkcí, ale ty výsledky jsou takový, že jsou taky pozitivní. Čili já říkám, že to je částečná kontraindikace, je dobrý to zkonzultovat, probrat, ale i s tou hlídat vlastně. Teoreticky dát cvičit, jenom to chce prostě jemně. Další kontraindikace můžou být různý nemoci pohybového aparátu, pokud skutečně ta žena už je, teď si vymyslet na vozejčku, dá se cvičit a se to hodně přizpůsobit, a spíš už to je na tu individuální lekci. Jasně. Čili pokud jsme víceméně v takovém zdravotním stavu, že sem dojdeme, tak není problém. Tak potom samozřejmě, pokud jsou nějaký hormonální ještě problémy typu, že žena měla rakovinu prsu způsobenou hormonálně, tam taky řešíme individuálně, pokud bere nějaký léky, které snižují hormonální hladinu, tam bych možná to cvičení, prostě bych počkala až po dokončení léčby. Jasně, ale můžu zhrnout, že pro naprostou většinu lidí vlastně s problémama nějakýma hormonálníma, kam patří dneska i spousta obezit v podstatě a cukrovek a některé štítné žlázy, tak vlastně můžou celé jistě a stojí za to vyzkoušet. Ano. A ty nám ukážeš jeden cvik, je to tak v dalším videu. Ukážu. Tak se na to moc těším. Díky, Hanko. Děkuju taky.